Nazdar lidi, já vítám u dalšího videa z dílny. Dneska jsem si tady připravil recenzi v Fleximu od Makity, kterou jsem si ten nedávno objednal. Je to teda z akumulátorovka 125 s automatickou regulací výkonu. To znamená, že při řezání ta Flexa se snaží udržovat konstantní otáčky, že přidává výkon. Zároveň má tady kontrolku, jednak nabití baterie aktuální. Když zapnu flexi, tak vidím aktuální nabití baterky. Zároveň samozřejmě na baterce mám možnost signalizace. Je tady také kontrolka, která je nazvaná jakoby maximální točivý moment. To znamená, když tu flexu budete třeba něco řezat něco většího, jak budu dneska já řezat, nebo budete něco brousit, budete mít na tom nějaký kartáž a tak dále, a ta kontrolka vám bude svítit, tak to znamená, že tu flexu máte v režimu jakoby maximálního krutícího momentu, to znamená, že ta flexa jede na plný výkon. Nepojede na maximální otačky, ale pojede na maximální výkon, což je dobré třeba při broušení, že víte, že už třeba tlačíte už moc a tak dále. Další funkce, kterou tahle ta flexa má bezpečnostní, tak je když se vám kotoč třeba kousne nebo něco, tak ta flexa to zaznamená, vypne. Samozřejmě je tady hlídání baterky proti přehřátí, proti přetížení a takové ty blbosti. Jinak, co bych řekl obecně k té flexe, tak flexa s tohletou 5A baterkou je poměrně těžká, když to tak vemu. S tohletou baterkou má ta flexa zhruba 2,5 kg. Samotná flexa má necelé 2 kg, ta baterka má, co já vím, si 800 gramů tuším, tak nějak. Uvidím, jak to bude teda vydrží. Jinak na držení je ta flexa poměrně pohodlná. Má tady fajně pogumovaný držák. Nejsou tady nikde otvory na ventilaci v rukojeti, takže si tu flexu nebudete dusit. Naopak, co ta flexa je dělaná, že tady vlastně na spodní straně, na jedné i na druhé straně, má takhle tenký mřížový, tenký jakoby, řekněme, filter takovou mřížku, takový, no, hodně jemný filter, kde je vevnitř vrtulka, která žene vlastně vzduch kolem toho, skrz jakoby vnitřek té flexy, kolem motoru, a u přehorovky to vyfukuje ven. Ta mřížka tam má svoji výhodu, že když budete řezat, já nevím, s tím třeba dřevo, nebo dřevo ani netak, ale budete dělat třeba jako já, řezat do zdi, řezat nějakou dražku, potřeba nějaké kachly řezat a podobně, tak vám to ochrání ten vnitřek proti zanesení prachem. Kouvaj, dneska mi jak nasvědí. Samozřejmě má to svoji trošku řekněme nevýhodu, že to musíte častěji čistit, ale nevidím v tom nějaký zásadní problém. Jinak co mi tohleté flexi trošičku chybí, je regulace otáček, protože já třeba do flexi mám drátěný kotouč, který je nastavený bohužel na trošku menší otáčky, takže je potřeba trošku snížit, ale bohužel tahleta flexa nemá regulaci otáček, jakože si nemůžu manuálně snížit, což na staré flexe, kterou jsem používal, tak to bylo. Ale nemyslím si, že to bude nějaký zásadní problém. Jinak, jak říkám, flexa se dobře drží. Jo, ano, takhle na nějaké to broušení, při tom řezání, taky to není nějak extra špatné, říkám. Jinak, co jsem ještě zapomněl říct, tak tahle flexa má bezuhlíkový motor, takže by tam měla být další výdrž na baterku, delší životnost toho motoru a uvidíme, jak to bude. Je fakt, že když ten motor je bezuhlíkový, tak je celý uzavřený, takže se dovnitř do toho motoru, do toho vynutí se nedostává bordel při tom řezání, což je velká výhoda. Když to porovná s flexou, kterou jsem doteďka používal, no, neporovnám. Ještě jedna věc, za srdce, flexa mi přišla bez baterky, objednával jsem si bez baterky teda, odkaz na ní samozřejmě bude v popisku videa. Flexa samozřejmě přišla s klíčem na dotažení kotouče a přišla ještě s brusným kotoučem Makita. Je to 125, teda uvidíme, jak to bude.
A teď, když to porovnám s flexou, kterou jsem doteďka používal, je to tady tenhle ten bošák, tak pár nevýhod tahleta flexa měla, nebo má, já ji ještě používat budu, ale už asi ne tak často. Jednak jako nadržení taky není špatná, ale ta Makita je ergonomicky mnohonásobně pohodlnější, že má další ten držák. Vy to asi nevidíte, že? Já vlastně, když to porovnám ty dvě flexy mé mezi sebou, tak jasně vidět, že ta Makita je větší, i když je to 125, tady tahleta je, myslím, že taky 125. Jo, taky to je 125, jo, ale už vidíte ten rozdíl, ta Makita je mnohonásobně těžší. Nevím, jestli těžší znamená lepší, to zjistíme. Jinak říkám, ta ruku je pohodlnější a obecně ta flexa na držení je mnohem, mnohem pohodlnější než ten bošak. Toho bošáka jsem dostal kdysi dávno darem. Jedna z výhod tady tato flex je, že to má uhlíkový motor, takže všechen chladicí vzduch, který jde přes tyhle dvě zdířky, tak jde skrz ten motorek, takže se to potřeba častěji čistit, aby se nezanašel, aby neiskřil. Už se mi prakat stalo, že mi docela dost brčel, tak jsem mu musel vyfukat, tak hned to bylo lepší. Tak jsem pak na Makitě, to má výdech i kolem převodovky ven. Nemá to teda žádné mřížky, takže se to rychleji zanese vevnitř. Říkám, ergonomie není nic moc a hlavní problém, co tady u této brusky mám, tak je k tomu pouze 2,5 Ah baterie. Je to jakýsi Power for All, nějaká jejich série. Bohužel já bošacké flexy nějak extra neznám, bo s tím normálně, s bošem normálně nedělám. Když to tak dělám buď s Makitou, nebo třeba s českým Narexem. Ale říkám, flexa jako nebyla špatná, ale tu plotňu, co dneska budu řezat, co potřebuji říznout, tak na tuhle tu baterku to prostě neuřízne. Jo, začne si ty baterky se začnou poměrně hodně zahřívat a prostě to nejde. Když potřebujete něco menší uříznout nebo něco zbrousit, tak je to flexa fajn, ale na větší broušení, hlavně kvůli té baterky, to použitelné prostě není. Možná kdyby to bylo nějaká, řekněme, 5 Ah baterka, že by to uřízlo, ale prostě to nejde. Jedna z dalších nevýhod u této flexy, u této série aspoň, tak tahle baterka, jednak nabíječka není quick charge, a jednak tahle baterka nejde chladit vzduchem, takže když se přehře, tak musíte počkat, až se samovolně schladí, což je docela problém. Ta nabíječka, když zjistí, že ta baterka je dlouho horká, tak nečeká, až schladne, ale vyhodí poruku a pak už nenabíjí, takže to musíte hlídat. No, není to nic moc. Za což, co tady tahleta Makita, ta má teda, aspoň ty akumulátory, které mám já, tak jsou mají možnost vzduchového chlazení, hlavně při nabíjení, jsou to teda 5 Ah a mám k tomu dvojitou rychlou nabíječku, používám baterky, co mám k tomu mýmu bouracímu kladivu. Ty baterky jsou nabité za 45 minut. Ta nabíječka žere nějakých 500 W při nabíjení, když nabíjí obě dvě baterky, což je docela dost. 45 minut, uvidím, jestli s tím tu plotňu dokážu uříznout, ale já si myslím, že jo. Uvidím, jak to půjde. Baterka je plně nabitá, takže to. Na řezání budu používat kotouče Velkat. Jsou to kotouče, co jsem tady koupil v místním železosti, byly mi doporučeny, že jsou to kotouče, co jsou vyrábené nebo dodávané přímo pro ně. Když to podám s kotoučem, co jsem používal předtím, co jsem měl ještě po tatíkovi, tak ty kotouče, kdy při řezání té plotní, mizely před očima, tady tyhle ty ne, takže jsou rozhodně kvalitnější než to, co jsem měl. Na případné broušení, tak použiju ten makyťacký. Ty kotouče, co mám, tak už jsou sjeté, takže ten kotouč se hodí. No, já si vytáhnu tu plotňu a jdeme řezat. Takže. Plotňu mám připravenou, je to teda zastudená valcovaná ocel, dloužka zhruba 3 mm. A to, co tam je už nařezané, na ten kus to chybí, ale tady tyhle ty pásky, tak jsou tou flexou. Takže si asi dokážete představit kvalitu. Ještě jsem měl kasitko flexu na 230, ale tam mi schořel vypínač. Byla flexa, takže nějakých 700. Už jsme ji měli pěkně dlouho, teď mám po tatovi, akorát, že dokud se moc nepoužívalo, tak držela, že? Jak se začne hodně používat, no tak prostě schoří. A nic, jdeme na to.
menší problém. Otačí se mi kryt, takže já dotáhnu šroubek a budu pokračovat. Řeže to krásně. Rozhodně to vydrží víc než ten, co jsem byl předtím, baterky nesou ani nějak extra horké. Avšak mám problém, že mám naopak, a síťka už je plná bordela, není moc. Problém je, že jsem bez kotouče, takže já si jdu pro další. Kotouče mám bohužel jenom 115. Protože původní flexu, kterou jsem používal, tak měla, tak byla 115, takže proto jsem je kupoval. Ale asi bych koupil spíš větší příště. Pokud víte o nějaký kotouči, který něco vydrží a ne, nestojí Mailand, tak mi můžete ještě tak dát vědět do popisku. Tak. No, můžeme pokračovat. Večerky. Kurde. A ta baterka není přímo jakoby vytažená z nabíječky, takže jakoby ukazovala 100%, ale mohla tam být třeba jenom 90. Nebo něco kolem toho. Každopádně jede to jako dívě. No, takže, jaký má výsledek? Baterka de facto vybitá, spotřebovali jsme de facto dva kotouče, tady tohle ten ještě chvilku na řezání, ale už dlouho nevydrží. Baterka, nevím, jestli to půjde vidět, mám teda poslední čárku, takže jsme to tak akorát dořezali. Jak vidíte, plotně je teda fakt hrubá. No, já si jdu pro druhou baterku, která je nabita na 100%, to vím, to jsem ještě nepoužíval a nedávno se mi vytáhnul z nabíječky, a nebo měl jsem ji na nabíječce. No a budeme pokračovat v dalších ještě dvou řezech. Takže nová baterie, nový kotouč. Druhý řez. Thank you.
No, takže jak na tom jsme? Tohle je aktuálně čtvrtý kotouč. Ještě to nemám teda přeříznuté. Na tohle je to teda druhý kotouč. Takže kvalita kotoučů... No, nemám to s čím srovnat. Jiné kotouče jsem zatím nepoužíval. Možná, že některé kotouče nějaké jiné značky, že by vydržel díl, to nevím, bohužel. Co se týče flexa je super, řeže dobře, ale aktuálně tady na tomhleto už tu baterku mám skoro spotřebovanou, už tam mám poslední čárku. Teď můžete cítit, že to je poslední, jak jsem se díval, tak byly ještě dvě, to už je jedna. Takže já se budu muset zajít pro další baterku. Jo. Já se podívám, kolik máme hodin. Jo, takže dořežu akorát tady tohleto. No a budu muset zase končit. Nevadí. Dobrou baterku a dořežem to. Tak, poslední dva akumulátory. Tyhle ty ale nejsou plně nabité. Máme vytažené z bouracího kladiva, takže něco málo to vydrží, ale nebude to moc. Další věc, tohle to bude i poslední řez i z toho důvodu, že začíná pomalinku poprchávat, takže čím dřív to udělám, tím líp. No, máme uříznuto. Bylo to horší, než jsem čekal. Horší. Bude třeba brát v potaz to, že to je akučka. Původně jsem zvažoval, že bych si vzal dvoubaterkovou, to byla 150ka dvoubaterková. Na tohleto řezání by bylo určitě lepší, velká flexa. Na řezání takovýchhle plotěn. Já tam mám šňurovou flexu Makitu, tak ta je 150, bohužel tam je střelený motor. Známý s tím řezal dřevo, no a samozřejmě to dřevo bylo mokré a nevyčistili, a pak jak je zapnul, tak to střelilo. Takže na to se budu muset podívat, říkal, že tam jakoby ten motor je střelený, takže ten je třeba vyměnit. Takže říkal, že to nemá pro něho cenu, že on ji nevím, jestli snad dostal nebo co. Takže já si ji zkusím spravit. Je mi to líto vyhodit, uvidíme, kolik to bude stát všechno, jestli to nebude fakt levnější koupit novou flexu. Každopádně já si tady teda přehodím kotouč na brusnej. Baterku už máme vybitou, no máme ještě dvě čárky, to půjde. Dáme si tam ten brusnej kotouč. Wow. Tohle to bych s tou druhou flexou rozhodně neuříz. Říkám minulé. Mě dokonce schodil vypínač. A ta flexa už měla své za sebou. Teoreticky vyměnit vypínač, to by ještě mohla jet. Uvidíme. Dám si do toho teda ten makyťacký brusný kotouč. Už je teda 125. A ještě to přebrousíme. Co je tady ta signalizace baterky na té rukojeti a toho, jak je to zatížené, tady tohleto, tak při broušení, teda při řezání není vidět. Jo, protože máte tady ruku, že máte tu flexu jinak, při broušení to určitě vidět půjde. Co by bylo lepší, tak kdyby ta signalizace byla třeba někde v těchto místech, tady kolem toho motoru, ale tam asi není prostor, nevím, protože, říkám, zkrátka to není vidět. Jinak, jak jsme mohli vidět, tak zareagovala ochrana, ale neblikala mi tam jakoby, neblikalo to ve stylu, že to zareagovala ochrana jakoby přetížení nebo něco, ale zareagovala ochrana na ochranu baterky, které mi to signalizovalo jednu čárku. Takže proto už jsem to potom při řezání musel méně zatěžovat. Nejde, zkusíme to ještě zbrousit a uvidíme.
brousí to brousí krásně, moc jsem na ní netlačil, bo jsem to třeba jenom tak dočistit. A brousný kotouč je fajný, možná, že mám problém v těch řezných kotoučích, že nejsou nějaká vyšší kvalita, kdyby byla nějaké kvalitnější, by asi vydržel díl. Možná časem koupím makitiacké kotouče a odkouším je, jak řežou. Uvidíme. Každopádně tohle by bylo teda z testu tohleté makitiacké fleky. Flexy, jak se v tomu tam. Makitiacké flexy, vše. Doufám, že se vám to líbilo, doufám, že vám to něco řeklo, že vám to odpovědělo na vaše otázky. Další video, které bude, tak tady mám připravené už sloupky dřevěné, kolem dokola. A ty mám na plotek, tady, kde zrovna jsem, tak bude bazén nafukovací. A budu na to používat ten rázový utahovák, co byl v kompresorovém videu. Nevím teda, jestli tohleto video vyjde před kompresorem nebo po kompresoru, pokud vyjde před kompresorem, což asi jo, protože já tam toho mám proměně hodně na sestříhání, tak tohleto je trošičku, jak to říct, clickbait? Ne, clickbait. No prostě, já to nevím, jak to říct, no prostě, že už o tom trošku víte, ale nevíte toho moc. Ergo, jak se tomu slovu říká? Teď si nespomenu. A určitě víte, co myslím. Dobře, takže se s váma tímhle videem teda rozloučím a uvidíme se u dalšího videa.